Divadelní prázdniny jsou pryč a herci Hradeckého Klicperova divadla už intenzivně zkoušejí a připravují se na další sezónu. Takže my už od poloviny srpna zkoušíme dvě nové premiéry, ve studiu Beseda zkoušíme inscenaci Prolomit vlny, na hlavní scéně zkoušíme Marišu, která se vlastně sem vrací po 20 letech po úspěšné režijní inscenaci Vladimíra Morávka. Tentokrát bude v režii Michala Háby, takže určitě bude zase osobitá a velmi zvláštní, takže určitě se diváci mají na co těšit. Nadcházející sezóna v Klicperově divadle bude poznamenaná pandemií koronaviru, protože divadlo v této době kvůli uzávěrám nestihlo v loňské sezóně odehrát několik premiér. Takže kromě těch nových věcí, které připravujeme, tak nás čekají ještě premiéry těch starých, které máme naskoušené do šuplíku. Začínáme hnedka 28. září inscenací Ženitba, kterou režírovalo duo Skútr, kteří jsou tady v Hradci Králové velmi oblíbení. Podzim bude opět patřit festivalu Čekání na Václava. Festival velkých malých divadel bude v Hradci Králové tradičně inventurou toho nejlepšího, co se zrodilo na českých a moravských scénách a také přehlídkou hereckých a režijních osobností. Letos to je trochu jinak, protože tím, že máme tam ty přeložená představení a nějaké premiéry navíc, tak jsme chtěli divákům dát trošku větší prostor si vybrat, takže se nám ten festival trošičku rozšířil až do listopadu, ale stejně vlastně nás čekají 15 hostujících představení, dva koncerty. Diváci se můžou těšit na Tatianu a Vojtu Dykovi, Jiřinu Bohdalovou, Čtyřtet, Hradišťan a vlastně spoustu hereckých osobností. Ostrá sezóna na hlavní scéně Klicperova divadla kvůli stavebním zásahům startuje letos nepatrně později. Byly to vlastně velké úpravy, které se dotknou diváků, protože ve foaje jsme kompletně renovovali toalety a to jak vlastně ve spodním patře, kde budou kompletně nové dámské i pánské toalety, tak i v horním patře, kde teda pánové přijdou trošku o svůj prostor, protože tam budou jenom dámy. Takže doufáme, že vlastně ta kapacita se zvýší, trošičku se odpadnou fronty, které jsou o přestávkách. A proto my vlastně v září nemůžeme hrát ještě na hlavní scéně, hrajeme pouze ve studiu Beseda a otevíráme až 28. září, kdy už bude všechno hotové.